Tak stojíme tady na vrcholu italské horské dráhy pražského výstaviště, která prošla nákladnou generální opravou, ale zachovala se v tom původním kabátě, tak jak to všechno má být. Byla to trnitá cesta, ale jsme rádi, že jsme to mohli být my, že jsme tu dráhu dali dohromady, jo, že vlastně už můj děda tu dráhu odkoupil a že jsme ji zase takhle zpátky postavili na nohy, nebylo to jen tak, ale zvládli jsme to. Takže se na vás těšíme v příštím roce 2025 v Praze. Až to bude 100%, dáme všem vědět, kde nás zase uvidějí, kde se budou moct jíst.